Toto tam být nemusí, v tom se schovají akorát brouci. Tady máme z loňska čípek, který nám dal plodný dřevo. Toto je pěkný na položení, je to zdravý, na omak, drží to. Tady jsou dva staré čípky, mrtví, toto pryč. Toto na čípek, protože to je schovaný na příští rok. Z toho vyrostou dva velký pruty a tento poslední v řadě je silný a ten nám dá plodný dřevo. Není nikde přeschlej ani poraněný, je to pěkný. Tady jsme si nechali na tuto stranu loňský dřevo, protože tady na tom kmínku nebylo. Teďka to nepotřebujeme, protože tady máme čípek z loňska, který má dva pěkný pruty, oba dva na tuto stranu, jako si je můžeme použít. Takže toto dáme pryč. Tak si to potom vytáháš. Teďka nám tady zůstalo toto. Potřebujeme tady pěkný dřevo. Tento prut je chabej, je zdechlej, hubenej. Tento prut je jakž tak, musí být aspoň silný jako tužka. Tento je taky slabý, tento je slabý. Můžeme si použít tyto pruty, které tady máme nachystaný, když tady na tom nic nenajdeme. To je pryč. Tady to pryč, tento. Toto pryč. Počkat, to je to vrna tam. Ten je zdechlej, ten je slabý. Tady to takhle ucvakneš nad tím a zůstane nám tady dva pruty na čípky. Ne, tento dole. Ne, toto, starý dřevo, toto pryč. Asi z druhé strany. Takže nám tady zůstane toto jako pruty, anebo si tam položíme tady tento krásný zdravý dřevo až nahoru. To si musíš vycvakat, ty uponky nepůjdou, ty budou držet. Tady je malinký, ten roste do prostředka, do uličky, pryč s ním. Toto tady nepotřebujeme ani na čípek úplně až u dřeva, úplně pryč, toto pryč, to přijde.